Ano. Je svatba veliká, již pamětníka není. Nuž pospěšte se podívat, kdo as se to dneska žení. Aničku, dívku krásnou jako květ, bere si dneska Libor, nejšťastnější mládenec. Vyplouvá manželská loď na daleké, široké, životní moře a čeká vás jenom to nejkrásnější, co během plavby můžete zažít. Může se ale stát, že někdy dojde k nárazu, k nepředvídatelným nárazům, a to je situace, kterou řeší kormidelník, kterým nemůže být nikdo jiný než stávající ženich Libor. Vyvést loď ale z těchto bouřlivých vod, to je úkol navigace, kterou nejlépe zastane stávající nevěsta Anička. Tyto veličiny ve spojení musí zajistit klidnou plavbu pro největší poklad na světě, kterým je jejich dcerka Inuška, která je na palubě a ke které může během plavby přistoupit ještě další pasažér nebo pasažéři. Z těchto důvodů doprovází loď ještě malá bárka, na které je osazenstvo, které tvoří babičky a dědečkové, které jsou zárukou dětského světa, protože babičky a dědové jsou nepostradatelní pro dětský svět. Úplně na závěr, šťastný vítr do plachet manželské lodi a nechtě vaše štěstí takové, jaké si ho dneska představujete. A Jeanovo manžela. Někdy si myslívám, že láska je mi vzdálená, nejím a nespívám a třesou se mi kolena. Ten pocit však se jako dým rozplyne, když tě dřím a do duše mi padne klid. Zdá se mi, že jsem motýl, který si vzal do hlavy, že lítat z kytky na kytku ho vlastně nebaví. A proto rozhodl se hned, prodej krásnější květ a jenom pro něj hodlá žít. Snad měl jsem říct, co chtěl jsem říct, to už se stává. Bude to tím, že dobře vím, že si ta plavá, že se mi hlava točí za tvůže šeřík snad a tužkou na obočí chtěl bych zkusit verše psát. To všechno bude jenom tím, že dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát. Teď hraje Mírek.
snad měl jsem říct, co chtěl jsem říct, to už se stává. Bude to tím, že dobře vím, že si ta plavá, že se mi hlava točí za tebou, že šedík snad a tužkou na obočí chtěl bych zkusit verše psát. To všechno bude jenom tím, že dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát. Vážení svatební hosté, Aničko, Libore, už se zase dojíbáme. Já si myslím, že nastal ten správný čas na to, aby všichni, co obdrželi papír, je vytáhli z kapes. Svatba si myslím běží až příliš jak má, tudíž je na čase vnes do toho trochu chaos. Jdeme vám ze srdce dál, a svět se točí, točí, točí a štěstí padá, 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 padá. I přes všechno zlé jsme spolu dál a svět se točí, točí, točí a štěstí padá, padá, padá. Na líbu s Ančí přejeme vám ze srdce dál, ať svět se točí, točí, točí a štěstí padá, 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 padá. Aničko a Liborku, přejeme vám všechno nejlepší na dvorku. Ať se máte hezky rádi a spolu s vámi všichni kamarádi. Aničko a Libore, přejeme vám jenom to nejlepší do života. Ať máte strašně moc lásky v životě, to je nejdůležitější, láska překoná všechno. Na zdraví, na vás. Na zdraví a na vás. Já bych Aničce a Liborovi asi přála, aby k sobě dokázali být laskaví, citliví. Když by náhodou nastaly okamžiky, kdyby jim to tam úplně nešlo, tak bych byla ráda, nebo bych jim doporučovala, aby si vzpomněli na ty krásné chvíle, které spolu prožili už, a že jich určitě už bylo hodně, když Libor požádal Aničku o ruku, když se jí narodila malá Inuška. Samozřejmě určitě tenhle ten den je celý krásný, ještě bude, tak i to můžou mít jako takovou vzpomínku, která by je vždycky měla obveselit a vrátit zase nějakým způsobem zpátky. A pak bych jim ještě ráda řekla, aby nezapomněli ten vztah pěstovat, aby mysleli na to, že ten vztah většinou nejde jenom sám od sebe, že se opravdu ti dva musí snažit, že někdy to začne drhnout a musí vymyslet to, jak prostě to překlenout a připravovat si překvapení, hezký chvíle, aby prostě se dostali z takových těch nepříjemnějších chvil. Já bych přál mladým novomanželům, aby se v životě chovali velmi zodpovědně, jak k sobě, tak i ke svým dětem, aby manželství vydrželo, aby všechno řešili hlavně láskou a tolerancí. A ta tolerance je velmi důležitá a já bych jim přál, aby se nesnažil jeden ovlivňovat druhýho a aby právě v té toleranci k sobě měli hodně blízko, no, aby byli spolu šťastní a spokojení. A to je moje přání. Tak Aničko, Libore, dneska na vás. Já vám přeju, abyste byli spolu co nejvíc šťastní a všetcičko řešili humorem. Takže na zdraví, na vás. Tak Libore, Áňo, jak jsem říkal v proslovu, prostě já jsem tady pro vás, doufám, že vy vždycky budete pro mě a společně si užijem prostě náš celý život. Váš Mišan.